Sdružení rodáků a příznivců našeho města uspořádalo 10. prosince v kulturním domě společenský večer s kulturním programem. Byla to společná akce Sdružení rodáků a divadelního souboru Scéna. V úvodu byl přivítán vzácný host, herec pan Svatopluk Beneš, který pozvání do Kralup rád přijal. Druhým hostem byl kralupský rodák pan Bedřich Zelenka. Program byl opravdu bohatý a již v předvánočním duchu. Všechny přítomné jistě potěšili děti ze 7. mateřské školy, které měly připravené literárně hudební pásmo se zimní a vánoční tématikou. Vystoupení s dětmi připravila ředitelka školy paní Masnerová a klavírní doprovod zajišťovala paní učitelka Trčová. Na společenském večeru účinkoval i žákovský pěvecký sbor Dvořákova gymnázia se sbormistrem panem Romanem Michálkem. Žáci zpívali převážně duchovní a vánoční písně. Účinkoval i Dvořákův komorní sbor, který vznikl v květnu letošního roku a může se pochlubit velice pěknými výsledky. Sbor měl pro dnešní den připraveno několik vánočních písní a koled z Čech. Při závěrečné písni Narodil se Kristus Pán si se sborem s chutí zaspívali i přítomní posluchači v sále. Hlavním bodem programu byla beseda s hercem panem Svatoplukem Benešem. Členky divadelního souboru Scéna měly pro něho připraveno několik zvídavých otázek, na které dostávali milé odpovědi. Herec vzpomínal na své Vánoce v mládí, na rodné město Roudnici nad Labem, hovořil o svém vztahu ke Kralupům. Zavzpomínal na divadelní a filmové role, na své kolegy a režiséry. Hovořil o svém povolání, kterému zasvětil celý svůj život. Po besedě následovala autogramiáda. Pan Beneš podepisoval zájemcům svoji knihu Být hercem. Pan Svatopluk Beneš obdržel v letošním roce, 28. března, za své herecké umění zvláštní cenu kolegia pro udělení Centálie za rok 1997, ale i za léta minulá. V letošním roce oslavil své 80. narozeniny. K dobré pohodě přispěla v průběhu celého večera kapela AV Band ve složení inženýr Lipš a pan Echtner. Druhou polovinu slavnostního večera vyplnili dvě taneční vystoupení studentek Dvořákova gymnázia a kralupští ochotníci připravili četbu a vánoční poezii.